Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Já bych tady teďka ráda začala trošičku úplně jinak než vždycky, což bude mým druhým profilem na Instagramu Vyrobeno Foxy. Já jsem začala teďka vytvářet už nové věci na podzim a zimu. Ano, vy si možná říkáte taky, ona blázen, dítě je léto, právě to nejhorší léto zrovna, je fakt tak strašný teplo venku, neskutečný, nesnáším to. Ale asi možná proto, že jako by si to léto chtěla už posunout pryč a přivolat podzim, tak jsem začala vyrábět věci. Ne, je to i z toho důvodu, že budu zase na trhách, jak v Litomyšli na kreativu, kde jsem se teda ještě nepřihlásila na to ještě čas, tak bych chtěla tady tímhle ještě oznámit, že budu na slavnosti Elišky, královny Elišky, Hradci Králové a bude to teda akce venku, takže se modlím, aby nebylo škaredě, ale mělo by to být v září, 10. září. Jestli jsem to ale řekla špatně, tak to když tak ještě dohledám a dám vám vědět, mám to napsané v kalendáři a ten u sebe nemám. No. A na co byste se tam mohli těšit, co byste mohli tam vidět, co to teda jako věci, které tam potáhnu i ještě z toho leta jara. Říkala jsem si, že bych tam právě mohla dát i náušnice, i ty kytičky a takhle, co jsem vyrábila, ale uvidíme, korálkové náušnice tam budou 100%. Z těch pletených ale věcí tam bude něco, co vám teďka ukážu a samozřejmě to teda ještě se rozroste, budu teďka dokupovat nový odstíny přízí, ze kterých jsem právě teďka vyrábila a který se mě osvědčili, že budou super. Zároveň jste u mě mohli vidět tady takovýhle tenhle komplet, co jsem dělala na Instagramu a je to z Baby Merina. To Baby Merino je tak skvělý, já ho vlastně tady mám i vám můžu ukázat. Třeba tady tohle krásný světle růžový klubíčko a já jsem, mě to tady tak jako leželo v té bedni, protože samozřejmě já nejsem tolik aktivní prodejce, furt to někdy nedávám, neukazuju, jsem na tohle marná a měla bych s tím začít něco dělat, že? Nebo udělat nějaký ten svůj e-shop a tak dále, moje stránky, protože mám jenom ten Instagram, protože i jako spoustu lidí, který třeba potkám, tak a máš nějaký stránky, no nemám, že jo. A na Facebooku fakt už nic dělat jako nebudu, to už jde úplně mimo mě. Ale zkrátka, protože tyhle klubíčka mi tady ležely a já jsem říkala, že to je fakt velká škoda. A tak jsem z nich začala dělat úplně ty nejmenší velikosti čepiček, který jsem právě dělala tady v tomhle setu. A říkala jsem si, že právě vezmu na ty trhy, že tam aspoň uvidí, jaká ta škála barev je u mě v nabídce. Buď ty čepičky prodají na místě, anebo právě bych chtěla lidi nalákat na to, aby si kupovali ty sety, nebo právě z toho Baby Merina bych mohla dál něco vyrábět, protože je to přímo pro miminka určitě. Je to strašně příjemný. Ten materiál je skvělý. Jestli znáte funkčnost Merina, tak tady vám když tak dám, co je Merino zač a proč je tak skvělý a proč byste ho měli svým dětem oblíkat. Samozřejmě je to trošičku dražší záležitost, co se týče té ceny klubíčka, takže potom i ten model samotný nebo ty čepičky stojí víc než třeba ty, co vám tady budu teďka ukazovat, ale stojí to za to. A to Baby Merino fakt skvělý. Co vám tady teda budu ukazovat, tak jsou tady tyhle ty barevnosti. Je to příze akrylová a já jsem právě jako dlouho na akrylo zanevřela, protože je to prostě umělotina, no jenomže když potom najdete ten správný akrylo, tak to není vůbec špatná věc. Zároveň na ten podzim a jaro je to super. No a já jsem začala vyrábět tady tyhle ty čepice, které právě mají tady takovýhle cop. Nemám ještě přišitý bambole, takže to tady trochu tak jako zajímavě visí. Ale jsou to teda tři barevnosti, tři barvy. A tadyhle. Já jsem to původně chtěla jako na něco jiného. Pak jsem si ale říkala, že tady ty čepice jsem chtěla už dlouho udělat, tak je udělám. No a já teďka teda zkusím si ji dát, no i když jako je no trochu blbý, protože já mám teďka ty takové skřipečky, ale ta čepice mě přijde geniální z toho důvodu, že když jako se takhle otočím, tak tady, jo, je to vlastně takhle rozdělený na ty copy. Takže to nikde netáhne, zároveň to jde i přes ty uši a takhle k tomu krku. Takže je větší teplo tady, i tady vzadu na krku. Celkově mi přijde, že to je, jako dělá fakt hezký tvar s tím, že i ta bambule je úplně skvělá. No a tohle je teda jako asi ta nejlevnější varianta, co můžu vyrobit. Ono samozřejmě, já nikomu nenutím to, že akryl je dobrá příze pro vás, jo. Ale jsou lidi, kteří bohužel zkrátka dobře nejdou po materiálech. Já ale jako s Merinem nekončím ani s alpakou, nic takového. Já dál budu nakupovat tyhle příze a dál z nich budu vytvářet různé věci. Ale chtěla jsem prostě i něco s menší cenou pro lidi, kteří jdou spíš protože chcou mít něco na hlavě a ne, že aby jim to vydrželo roky a roky. Což tohle jako taky vydrží jako dlouho, ale nezahřeje vás to třeba tak jako Merino nebo alpaka. Jo, prostě Merino alpaka s akrylem se fakt srovnávat nedá. Tady mám směsku. Je to směska Merina akrylu.
Tam jsem si právě řekla, že to je taková zlatá střední cesta. Je to úplně na stejný princip, tady ještě nemám právě teda upravený ty copy. Udělala jsem je trošičku jinačí, protože tohle je takový jako měkounký, to teplejší. A na té hlavě to zase vypadá trošičku jinak. Je to jednobarevná záležitost, že to bambulka, to je něco nádherného. Tady jsem je ještě neupravovala, tady si říkám upřímně, že jako to asi nebudu zastříhat úplně takhle dorovna, ale právě, že jako to sestříhám takhle do špiček. Tady vám teda zase můžu ukázat, jenom že tady to je tak jemná. Ta, že tady se bojím, abych si nevytáhla teďka oči, oka. Ale tak takhle, jo. Zase se otočím. Takže takhle to vypadá ze zadu. Je to třeba jako na hlavě úplně neskutečně příjemný. Právě jako spoustu lidí, že jim vadí, že jako jim vlastně čepice táhnou. A když třeba nosí brýle, takže je to tady vlastně stahuje. Tohle je úplně super model v tom, že tady je to prostě takhle jako vzadu do toho Včka. Do Ačka, jak chcete, vlastně vzniká tady daleko větší prostor na tu hlavu. Jo, jasně, z bambulí čepice zase každý úplně nechce, ale mám tady ta rovnou další dvě barvy a ještě jsem udělala šedou. Budu štukovat různý odstíny zelené, mintové a tak dále. A tohle si myslím, že jako bude opravdu trhák, nebo jako doufám v to. No a k těm barevnostem jsem, protože jsem koupila té přízeň daleko víc, tak jsem udělala třeba takovýhle tunel, který teda ještě není začištěný, tady vidíte ty nítě. Je to na dvojité otočení. Takže takhle. Naučila jsem se vlastně na to nový vzor. Z druhé strany to vypadá takto. No a tunel jsem udělala jenom z jedné barvy, ale z té druhé, jo, už jsme to tady, protože to nemám ještě zakončený, protože jsem musela objednat ještě jednu, že to chci tu šálu ještě delší. Jsem začala dělat moji první šálu, kterou bych chtěla udělat jako na dvakrát obtočení a aby byla dlouhá a zakončená. Buď, že to takhle jako spojím a bude tady jedna velká bambule, nebo že to bude takhle spojený a třeba tři bambulky. Ještě uvidím, můžete mě napsat jako vy, co si o tom myslíte, ale třeba ta fialová tady je tom. Fakt hezká. A ještě to vychází do takového hezkého vzoru, že když to jako takhle vezmu a roztáhnu, takže vlastně uprostřed je to světlý a tady je to tmavý. Tak jako to vychází strašně hezky, ta příze, tou barevností, ta batika. Tak jsem se úplně jako extrémně nerozcuchala, takže to je asi všechno k tomu, co teďka vyrábím. Znovu jsem se pustila do pletení, protože já jsem měla trošku takový blok. To tady asi úplně nechci rozvádět, možná třeba zase na tom Hero Hero, co se týče pletení a nebo jako vyrábění. Poprvé za celou tu dobu, co jsem začala vyrábět, což je vlastně od té doby, co Estě je na světě, takže už 5 let. Ale jako já jsem vždycky něco tvořila, ale od té doby, co Estě žije, tak je to u mě daleko jako větší. Tak jsem poprvé jako od té doby měla jako blok v tom, že se mě nechtělo vůbec nic dělat, že jsem k tomu měla jakýsi odpor. A jo, vyvolalo to něco, samozřejmě, ale musela jsem se s tím tak nějak poprat a přijít s něčím novým. A tohle bylo ono. Takže jsem ráda, že je to pryč a že mám nový náboj a tak. Zase je ten můj slavný sešitek a já bych vám tady ráda řekla, co jsem viděla. A teď to bude teda jeden velký tip, protože na Netflixu je už teďka druhá série Nejhorší spolubydlící. Jde o takovou tu dokumentární sérii, kdy jde třeba o vrahy nebo o něco špatného, co se dělo lidem, různým lidem. A tohle je zaměřený na spolubydlící. Takže první série mě přišla, že byla spíš víc zaměřená na to, kdy vlastně nedokážete svýho nějakého podnájemníka i dostat z bytu nebo z baráku. Samozřejmě tam teda i byli nějací spolubydlící, kteří jako zavraždili svoje třeba pronajímatele a tak. Tady ta druhá série se mi asi líbila ještě víc. Strašně se mi líbí, jak je do toho daná animovaná část a jak je to zpracovaný. Fakt mě to baví, jsou tam reální postavy a vlastně to, o čem mluví, tak je právě daný do té animace, takže se mi líbí, že tam nejsou jako herci nebo něco takového, ale že je to braný tímto způsobem. Opravdu jako to mělo spát a úplně jsem si říkala, proč to nemá víc dílů. Já to teď zatím ještě nemám totiž napsaný, takže teďka přesně nevím kolik, ale myslím si, že jenom 4 nebo 5 a já bych chtěla daleko víc. Tohle mě fakt strašně baví. Myslím si, že to je jeden z těch povedenějších dokumentárních sérií jako na Netflixu, které tam jsou. Že určitě, jestli něco hledáte, co by vás bavilo, tak tohle si myslím, že by mohlo být ono. Stojím si zatím. Jsem tomu dala 5 hvězd. Vivarium. To je film, o kterém jsem si říkala, jestli se na to mám dívat nebo ne.
protože ten herec, který tam hraje, tak mi není úplně extra sympatický a nějak ho neprožívám. Ale říkala jsem si, že ten námět je docela zajímavý, protože tady jde o mladý pár, který bych chtěl začít prostě žít takovým tím pravým spořádným životem podle jako všech ostatních, teda, takže jako najít si nějaký dům, pořídit si ho, založit rodinu a žít takový ten společenský přijatelný život asi. Pro spoustu lidí, co prostě v dnešní době chtějí žít, nevím, jak bych to jinak řekla. Zkrátka takový ten vzorec, který je spoustě lidem doteďka ještě furt příjemný. A tady ti dva lidé dojdou do, to je něco jako realitka, kde mají modely domů, který jsou jeden jako druhý. A celkově to tam jako působí dost sterilně. A takhle působí i ta nově vytvořená čtvrť, do které oni jsou přivedeny, aby si prohlídli právě tu nemovitost. Přijedou jeden domek jako druhý, zahrada jedna stejná jako druhá. Ten agent je přivede přímo dovnitř, ukazuje jim tam různý ty místnosti, jim se to líbí, protože samozřejmě je tam láká to, že ty domy nejsou až tak drahý, to i ten agent sám řekne, že je to hodně populární, protože právě kvůli té ceně, jo, že je opravdu hodně přijatelná na tu dobu. A takže lidé po tady tomhle bydlení touží čím dál tím víc. No a on vlastně během toho, co je vede na zahradu, zmizí. A oni na něho volají, nemůžou ho nikde najít. Takže se nakonec rozhodnou, že teda jako tohle asi není úplně nic pro ně. Nasednou do auta a že pojedou domů. No jenomže začnou jezdit v kruzích. Zkrátka dobře z toho místa se nemůžou dostat. A najednou jednoho dne jim přede dveřma přistane krabice nebo kufr, teď už nevím, co tam bylo, kde je dítě. A tam je vzkaz, vychovejte ho, posadíte se o něj a budete propuštěni. Strašně divný, zvláštní. Jídlo, které jedí, nemá chuť. To dítě, které roste, roste šíleně rychle. A to, co se tam děje, je prostě prapodivný, jak je možný, že se od tam nemůžou dostat. No, je tam cosi mimozemskýho, až bych řekla. Mě by strašně zajímalo, jestli jste ty tohle viděli, co si o tom myslíte, protože to je takový ten typ filmu, kterého se teda asi možná můžete i nudit, protože té akce tam zrovna moc není. Spíš tady jde o tu vytrvalost těch lidí a vás, co se na to díváte. A já kdybych u toho asi jako nic netvořila, tak mě to asi úplně nebaví, asi bych to přetočila. Ale když ten film skončí, tak si říkáte, pane bože, co to bylo? Je to jeden z takových těch divnofilmů, co vám bude vrtat hlavou, jestli by tohle bylo reálný, třeba, já nevím, za 100 let. A co se to tam sakra doprčit sdělo? Já si jako osobní můj názor je to, a teďka tohle bude spoiler, takže když tak přetočte na tenhle čas, že teda to bylo spíš v trochu větší budoucnosti. Vlastně jako oni tam výjíždí, takže už to mohl být nějaký, jak když hangár, protože i ty mraky, co tam byly, tak byly jeden jako druhý. Že to bylo prostě mimozemský. Jako to, jak ten kluk tam mluví, tou cizí řečí. Ty vole, to byl masakr. Já tady vždycky řeknu, že se dívám i na něco jako milejšího a tak, ale já jako, to je buď reality show nebo horor. Bridgertonovi jsem viděla. Takže to bude velký. 8 dílů na Netflixu, dal jsem tomu 4 hvězdy, má to 71%, nevím, možná už se to zvedlo nebo snížilo na ČSFD. Jde tady o Penelope, to mi vypadlo to jméno jeho. Ne, si nespomenu. Oni dva si nejsou úplně typičtí takový ti hlavní hrdinové romantických filmů nebo seriálů. Ona je trochu silnější, že jo, je chytrá. Holka se svým názorem, vlastně vesměs spíš zavřená z doma s knížkou, bez přátel a tak dále. Colin! Penelope a Colin. On byl takovej ten asi průměrný hoch z dobré rodiny, který teda chtěl zažít něco ve světě, takže se do toho světa vydal a když se z něj vrátil, tak se vrátil už muž, který měl nějaké zkušenosti, jak se ženami, tak i jinačí a vypadalo dost no jinak, líp vypracovanější, opálenější, mužnější. Opravdu se z něho stala taková ta dobrá partie pro dívky z jeho okolí. Penelope ho ale už miluje nějaký ten pátek, že jo. Milovala ho už předtím, teďka samozřejmě. Ty jich pozice v tom přátelství jsou taky trošičku zvláštní. Já tady jako nechci úplně spoilerovat, protože samozřejmě, kdo jste třeba neviděla ani jednu sérii Bridgertonových, tak jako nevíte vlastně, o čem mluvím. A tady jde o tak specifický seriál podle knížek, že to až není možný, protože tady máme společnost, britskou společnost, jejichž královna je černoška, anglická královna černá, jak si je tady i vlastně uděláno to, myslím, že v první sérii se právě baví o tom, že díky tomu, že král si vzal černou dívku, tak do šlechtických stavů i přišli lidi z černožských rodin. Takže vlastně
tam na těch postech, který by normálně jako v reálném světě, který byl, tak by ty lidi jako za těch postech prostě zkrátka dobře nemohly být. Nemohly by být vévoda Černo. Jo, to v té době opravdu nešlo. Takže na tohle prostě musíte úplně zapomenout a musíte vymazat pravou historii ze své hlavy a zaměřit se jenom na ten příběh. Já jsem to musela udělat, jinak bych se na ty seriály, na ty série fakt dívat nemohla, protože prostě tohle vadí, ale přijala jsem to a jedeme dál. Tady samozřejmě se ale ten seriál zaměřuje na různý načí témata, i to, že vlastně teda jako ženy by měly mít nějaký svůj hlas v společnosti, nemají ho, že jo, muž přece je ten, kdo by měl psát, být spisovatelem, ne žena a tak dále a tak dále. Takže to, že vlastně ten vztah teda mezi Colinem a Penelope bude vám jasný, že teda mezi nimi něco vznikne, že se to přátelství překlene. Teď bych ráda mluvila o té ale druhé části. Já jsem fakt byla asi úplně rudá až na zadku, když jsem viděla jejich první spojení. Já vlastně k tomu ani nemám možná co říct, protože mi to přišlo trošku trapný. Já se nemůžu pomoct, ale v první části to bylo žhavý, ten kočár a ta. Samozřejmě velký spekulace, jestli opravdu mezi těma hercema opravdu něco je nebo ne. Všichni si myslí, že jo. Já nevím. Já jsem mu u toho nesvítila, jak se říká, takže nevím. Ale já teďka jako nevím, jak ty o tom můžu moc mluvit. Ale zkrátka dobře, no, jo, už je to asi dolo. Tady si to nechce slyšet, když tak si to přetočte, jo? Kdy už tam nebude ten plagát, to uvidíte na tom. Ale prostě jo, mezi nimi je to hezký. Penelope jako ta herečka je moc pěkná holka. Jasně, její postavě tolik nelichotí ta móda, která jako prostě v té době panuje, protože má jako obří poprsí a tím, jak ho má ještě vyhnaný nahoru, tak prostě jí to strašně zkracuje krk. Ale prostě ne, to bylo jako takový pro mě špatný, no. Přišel Michael. Jako ne, že úplně špatný, ale prostě necítila jsem se v tom úplně dobře, když jsem se na to dívala. Bylo to zvláštní. Celkově ale ten seriál se mi jako furt líbí a těším se na další série, jako to rozhodně jo. Tenhle díl asi nebude úplně tak extra dlouhej, ale chtěla bych tady ještě něco dát, něco, co jsem viděla. Jo, pícha, předsudek a zombie. Já jsem strašně dlouho odolávala na tohle se podívat, protože jsem si říkala, panebože, že to nemůže být dobrý. A já jsem si myslela, že to bude jako fakt taková ta špatná komedie, nebo taková ta jakože horor, rádoby horor, komedie. A já tady ty filmy moc nevyhledávám, nemám to moc ráda, nebaví mě to tolik. Vždycky, ale tohle bylo fakt dobrý. Mně to bylo brané jako navážno. Takže si vemte opravdu Pýchu a předsudek, jako ten příběh, a zasadte to do doby, kdy opravdu je reálný to, že zombici útočí na lidi. A ty lidi se přizpůsobují k tomu, aby prostě jako v té době přežili. A ještě zároveň ty zombici dokáží žít i mezi nima. Takže tam má být někdo, kdo zkoumá, jestli ten člověk je ještě člověkem, anebo zombíkem. Vypouští na ně mouchy. Chápete to? Fakt hustý, mě to jako bavilo. Pokud hledáte nějaký bizar, tak vám to se určitě podívejte. Zároveň právě jako je to fajn, že se to bere, že to není jako úplná fraška. Jo. Fakt se to bere nevážno. Je tam i ta romantika. Je to zajímavý. Jsou tam i ty bály a tak. A má to docela i hvězdný obsazení. Jako opravdu, když vám semka dám nějaký ty herce, tak byste asi ani neřekli, že nikdo takový v tomhle bude hrát. Má to teda 52%, já jsem tomu dala 4 hvězdy a je to z roku 2016. No a završím to něčím, co jsem teda jako objevila úplně náhodou. Když jsem projížděla Bomboy a už jsem byla fakt, já nevím, na XT stránce, dala jsem si tam jakože horor, záložka horor a záložka jenom dabované a vyjela tam na mě Nenasytná Tiffany z roku 2015. Má to teda 63%. A právě to mělo docela dobrý jako hodnocení, co se týče komentářů, že to lidi fakt jako brali, jo, že to bylo dobrý. A tak jsem si říkala, jo, dobře, česká záležitost, horor, to nevím, já jsem českých hororů moc dobrých neviděla teda. Dala jsem tomu, dámy a panové, 4 hvězdy, protože to opravdu nebylo k zahození. Tady jde o bezďáka, který najde kameru, která je jako zarostlá za nějakou jako zahrádkařskou kolonii nebo něco takového, protože to je bezďák, který dělá chaty. Vykrádá chaty, vždycky tam něco ukradne a potom to jde odnést do zastavárny. Ten mimochodem v té zastavárně ho teda dost natahuje, ale on sám ten bezdomovec je takovej jako jednoduchý, takže mu jde hlavně o to, aby dostal nějaký prachy a je mu jedno kolik. No a on vlastně najde tady tu kameru, donese to nějakému borcovi, který dělá porno a stříhá porno a pustí mu tam tu kazetu. Jo.
A on jako říká, že tohle už se prosím tě už ani jako nepoužívá nic. No a pustí si to tam a díky tomu zjistí, že lidé, kteří natáčeli na tu kameru, byli takový ti hledači s těma pípákama. A šli hledat něco do kraje, kde jako by měl být zakopaný nějaký poklad. Jako opravdu, že kdysi ještě za doby rytířů a nevím čeho, tam prostě zakopali poklad. No a ten člověk na té kameře opravdu něco najde. Jenomže pak se to tam ucne, že se tam jako něco na tom místě, kde on najde strašně moc jako mincí starých, něco stane. No a tady ten bezďák se rozhodne, že se na to místo vydá. Jenomže ten člověk, který získal tady tu kazetu, se rozhodne pustit to ven. A v době, kdy už jako funguje YouTube a všechno tady tohle, tak lidi tady to video uvidí a všichni, prostě pomalu celá republika, se jde vydat, hledat tady tohle místo, kde má být zakopaný ten poklad, co se tam teda stalo a že ho chcou taky. Takže vidíte všichni, jak jdou s těma pípákama a jde tam strašně moc lidí, že jo. No a co se nestane? Jeden člověk tady tohle místo opravdu najde a rozhodne se tady to místo využívat pro svůj prospěch, aby zbohatl a aby z toho něco vytěžilo. Je tady krásně vyobrazený to, bo jak dokáže velká být lidská nenasytnost a jak někdy člověku nestačí to málo, nespokojí se s málem, s jídlem roste chuť, jak se říká. Takže ano, za mě jako to má opravdu jako dobrý, nebo mělo to jako dobrý potenciál a líbilo se mi to. Líbilo se mi to i jak to skončilo, myslím si, že to skončilo jak nejlíp to mohlo. Bylo to za mě i uvěřitelný, až na ten jako úplný konec, ale jo, za mě fakt jako dobrý český horor. A nejvtipnější na tom, nebo nejzajímavější na tom je ten lidský faktor, protože to je na tom to nejstrašidelnější, jak se lidi dokážou zase opět chovat k lidem, jenom proto, aby se měli dobře. Takže doporučuji, pokud jste ho neviděli, tak se na něj podívejte, dejte mě vědět, co si o tom myslíte, protože si myslím, že jako na český poměry, jako jo, dobrý, protože horory nám úplně nejdou, my jsme spíš na ty komedie, no, a ty už taky, tady nejdou. Takže mějte krásně, pokud máte nějaké tipy na dobrý horor, tak mějte vědět. Co si myslíte o akrylových výrobcích, mi taky dejte vědět. Můžete si zkusit najít jako výhodu a nevýhodu akrylu. A co si o tom myslíte, jako takhle o tomhle tvoření z těch lepších přízí. To by mě opravdu zajímalo. Tak se mějte pěkně. Čau. Ale ta čepice mně přijde geniální z toho důvodu. Jo, z toho důvodu, že se tady otočím, ty vado. Tak se mějte pěkně.